Někteří lidé, které zaujmou naše materiály na internetu, k nám do Rockfell centra v Olomouci volají a snaží se nás přesvědčit, že si opravdu nepotřebují vybírat materiál osobně, že jim to stačí přes internet a že opravdu ví, co chtějí. No a dále argumentují tím, že to k nám mají daleko a nemají čas. A proto jsem se rozhodla udělat krátký rozhovor s našimi spokojenými zákazníky, manželi Júzovými, kteří původně plánovali vybrat do svého interiéru černou břidlici a můžete se podívat na fotografiích, jaké kameny nakonec v interiéru mají. A tímto bych chtěla motivovat všechny, kteří mají pocit, že nemají čas si jít vybrat a že to k nám mají daleko, tak aby opravdu si ten čas našli, pokud ten materiál chtějí a skutečně si vybrali to, co je zaujme osobně, protože velmi často se stává, že lidé nám už téměř ve dveřích diktují kámen, který si vybrali na internetu. No a pouze velmi zřídka, kdy skutečně odchází s daným kamenem. Ve většině případů si vyberou úplně něco jiného, protože naživo je zkrátka zaujme úplně jiný kámen. No a ten, který si chtěli původně vybrat, tak se jim zdá úplně nezajímavý, anebo zhodnotí, že jim prostě do jejich interiéru vůbec nebude pasovat. Já jsem Eliška Kovářová a s přírodními kamennými foliemi jsem v kontaktu již od roku 2014, od doby, kdy jsem ještě studovala vysokou školu a snažím se lidi s tímto materiálem seznamovat a přinášet inspiraci, jak mohou tento materiál využít ve svém interiéru anebo i na fasádě.